Nazdar. Salut. Comment ça va? Ça va bien? Voyage, c'est passé bien? Voyage, c'est passé bien, c'est un problème? Hein? Sois bienvenu dans notre manège. Nous sommes vraiment très très heureux de te recevoir ici. To je název nějaké písně. Já jsem málem zapomněl, máme tady ovšem tajné zbraně lingvisticky. Jen dál, jen dál, ano? Dobrý večer. Dobrý večer, Lenka Stylipová, dobrý večer. Tak, jdeme k pejzánku. Ano? Oui? Oui. Mohu vás představit? Ano. Herečka, francouzská, Chantal Poulain, zpěvačka, česká a kytaristka Lenka Filip. Enchantée. Víte, Bolku, že Francouzi někdy vyslovovali Lenka jako Linka? Jako Linka? Linka, ano, Linka. Linka, ano. Jako, no to je jako v Brně taky, byste byla Linka Filipovo, kytaristka, zpěvačka, bytyl, no. Jak byste byla? Možná, že to byli Francouzi z Brna, ne? To byli nějaký Francouzi z Brna, no? No a tam jsou, bude, je kousek od Slavkova. No to se furt stěhuje. No, víte, že to je vlastně, Chantal je moje kolegyně z práce? Samozřejmě, že to vím. My spolu hrajeme několik her. Ano, viděla jsem. A třeba Šaška a Královnou. Do toho třikrát, taky. Dvakrát česky, jednou francouzsky. Věku jedny. Takže víte, ona tam hraje královnu, já hraju Šaška. Ano. Ale potom, Lenko, potom, v šatně, rozumíte, v šatně, jak se začnu odličovat, sloupávám masku Šaška, ještě trošku Šašku, protože tam jsou kamarádi, přátelé, tak ještě trošku za Šašku, potom jdeme do divadla, nebo jedeme, podle toho, kde hrajeme, a pomalu už se začínám proměňovat, přijdeme domů a tam ta proměna je dokonalá. Ano, doma, doma jsem král. Nepřekládejte. Ne? No, král. Totiž, abych král úklidu. My máme takovou úklidovou četu. My jsme dva. Já a já. Já si rozkážu a jedu. Už třeba nemůžu, já už nemůžu, tak se řeknu, tak si chlap, nebo ne, tak jedu zase. Ale my vlastně odbíháme, ten přístroj, ten vysavač, můžete mě podržet, prosím vás, ten vysavač? Děkuji. My trošku odbíháme, poněvadž já jsem chtěl prezentovat svůj vynález, deformátora. Francouzsky, jak se řekne deformátor, zkouším vás, jenom vím. Deformátor. Anglicky, neví, deformator. Kluci, deformátor, pánové, ano? Tak, budu demonstrovat na Chantal Poulain, francouzské herečce, ano? Tak, no, už to tam chystejte. Totiž v moderním divadle, rozumíte, my nejdeme na postavu zevnitř. My používáme deformátoru, zdeformujeme ten vnějšek, ano? A potom ta herečka nebo herec si ten vnitřek dodá. Podívejte se, ano, teď. Vidíte poměrně sympatická tvář. Ano. A teď se pomalu začíná naňanit. A naňaní se. Tak a teď, Lenko, Ne, ale. Lenko, musíte. V žádném případě. Musíte. Ne. Jsem vynálezce a potřebuji to. Pánové, držte ji. Ano? Lenko, to vám bude slušet, nemyslíte si? Ano. Ano. No, aha, takhle. Tak, a Lenko, tady máte kliku. Vidíte, jak u zubaři trošku. Ježišmarja. Opatrně? Ano. Tak, kamera je tam, Lenko. Tam? No můžete, já bych ještě deformoval, ano. Ale slintám trošku. Nevadí. Není to vidět? Není vidět, to zadní řady nevidí. Ano. Tak, krásně, a takhle. Krásně, Lenka, tak to je, krásný. To ne, nebude moc zpívat takhle. Tak? Že nebude moc zpívat?
Ale ano, můžete zpívat, ne, ale spíš v rozhlase. Ça me déforme pas trop, tu crois pas? Ça tire un peu. Je me sens pas très bien à l'aise, hein, tu vois? Non. Oui, c'est un peu mal. Oui, ça, Louis Franzos. Ça a grandi la bouche, ça fait mal. Oui. Mais dis-moi pourquoi il nous a fait ça. Mais non, ça m'a frappé, hein. Parce qu'il aime déformer les autres. Přeložím, přeložím, přátelé. Lenka říká, vám to ale Chantal sluší. Chantal říká, vám snad ještě víc než mě. Lenka říká, já bych to nosila do smrti. Chantal říká, já snad ještě díl. Ten Bolek, to je teda chlap. To je chlap něžný, drsný, chlupatý, mužný. My ho sníme, říkají děvčata. Co kecáš, ale? Já překládám, co říkáte. Ne, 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 my toto vůbec neříkali. Ale protože ne? Ňuhňáte. Tak obrátíme list. Obrátíme list, vážení přátelé. Nyní Lenka Filip nám zaspívá píseň francouzskou. No. Francouzsky. V mém deformátoru. V žádném případě. V tomto přístroji nikdy. Lenko, ale ne, to by ne, byla... Já má, ne, ne, ne. Volku, já mám spíš takovou prosbu, takové přání, kdybyste mi uvedl francouzsky. To mohu. Ale v deformátoru. Co? No, uděláme kompromis. V deformátoru, abych neskazil legraci. No. V deformátoru, ale česky, ano? No, to jsem nevěděl, že před tolika lidma se budu deformovat. No tak už se pomalu deformuji. A je, pomožte. Vážení přátelé, dovolte, abych uvedl Lenku Filip. Ježíš, já mluvím úplně s francouzským přízvukem. To je neuvěřitelné. To by se mohlo používat na jazykových školách jako pomůcka. Ta výslovnost je dokonalá. Lenka Filip va chanter une chanson française de Francis Cabrel. Je l'aime à mourir. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis la gardienne du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira. Il n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Il a gommé des chiffres des horloges du quartier. Il a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Il a bâti des ponts entre nous et le ciel, et nous les traversons à chaque fois qu'il ne peut pas dormir, ne peut pas dormir. Je l'aime à mourir. Jens Radiahlas, tišina, předpovědi počasí jenom ten hlas. A nikdo víc nemluví, když češu si vlasy. Ten kratičký sen se mi králo až zdál, před probuzením a já spát chtěla dál, zamilovaná. A pozemský čas v ten moment ztratil svůj krok, ten okamžik trval celý světelný rok. Já byla jiná, tak náhle jiná,